Tady ještě jednou Andrej Kolár, který nahazoval do útočného pásma, a tady držení Jana Švrčka. Žádný likvidační zákrok to rozhodně nebyl, ale on zůstal Kolár ležetej. Kolár hodně tvrdě naloženo od Jana Švrčka a Radek Kučeřík tam přijel strestat ten faul na Andreje Kolára. Vyvolal šarvátku právě mezi Švrčkem a Kučeříkem.